Tak čus lidi, tady Míra, dneska bez Jirky a zahrajeme si hru My Coffee. Je to hra, kde stavíte svoji kavárnu. Takže zatím je to první díl. Já už tady mám trošku to rozehrané, už jsem hrál. Ale ty hlavní části jsem si nechával právě tady na videa, takže tady vidíte moji kavárnu. Jdeme postavit něco dál. Stůl pro dva bychom mohli dát ještě jeden. Tak to. Tak přebědou nám hvězdičky. Tak teď další tento. K tomu. Dvě židle. Tak. Tak, teď jsme dostali hodně peněz, $16, takže myslím, že by to jsou dolary. A nám došly tortíky. Tak, dalších 16 korun. Tady bychom mohli další stůl. A už nemáme peníze. Takže dáme si to takhle sem. A pro tento začátek z této možná série by to stačilo. Tak zatím.